Budu mluvit o mý chalupě, protože jsme si koupili před pár lety chalupu. A musím vám říct, já jsem se zamiloval do chalupaření. Bohužel chalupaření se nezamilovalo do mě. Já jsem zjistil, že jsem fakt střevo. A to, jak se říká, že chybama se člověk učí, tak ve spojení s mojí chalupou, co chyba, to bolest. Třeba už proto, že moje nářadí prostě chyby neodpouští. Hele, a to jsem se okoupil díky takový té reklamě, že jak tam ukazují ty spocený, zničený, špinavý lidi. Jak jsou hrdý, pyšný, že něco vybudovali, postavili. Škoda, že v té reklamě už nemluví o tom, že abych byl hrdý a pyšný, no tak to musím kurva umět, ty vole. No ne, protože pokud jako já nic neumíte, tak to, že si koupíte jejich nářadí, z vás prostě toho Béďu Trávnička neudělá, ty vole. Ani Bořka Stavitele. Hele, jestli já si můžu něčím pochlubit, tak možná můj zahradu. A to možná jenom proto, že na ní je pouze cesta k té chalupě. Ta už tam teda mimochodem byla. A jinak samá tráva. Ale když se na to soused nevěřícně díval přes pol, tak mě říkal, proč neskusím pěstovat nějakou zeleninu. Že bych byl překvapen, jak chutná domácí zelenina. Řekl jsem mu, že má pravdu, ale on zas věří mě, že až já tu moji trávu sklidím, usuším a dám mu ochutnat, taky bude překvapen, jak chutná, jo. Nejen, že byl překvapený, byl i veselý. V loňském roce jsem dostal takovou stavitelskou náladu, chtěl jsem zažít hrdost a píchu. A celý to vlastně začalo už v Praze, v paneláku, na gauči, že jo, kde bydlím. Dál nesmím. Nemohl jsem v noci spát, tak jsem se díval na televizi. Co myslíte, na co takový 40-letý chlap v noci kouká na televizi, když nemůže spát? Seriály. Ty seš teplej, ty vole. Ne, lidi, já si ujíždím na teleshoppingzích. Já miluju teleshoppingy, to je tak debilní, až je to vtipný. A když nacvákám Horsta Fuxeno, tak to je teleshoppingový grál, jo. A právě loni jsem se díval a najednou jsem zjistil, že už se nesměju. Ale že začínám cítit, že mám věk na to, abych si už něco objednal. Hele, a oni tam zrovna nabízeli takovou krásnou plechovou skládací kůlnu na nářadí. Říkám, jaj, ta je krásná, v tom se ta tráva bude dobře sušit. Navíc ta kůlna byla zelená, říkám, no to je znamení. Okamžitě jsem to objednal. Řekl vám drobný tajemství. Stihl jsem to v prvních 10 minutách. Byla konvička zdarma. Akorát jsem asi zjistil, že máme na chalupě takzvaně těžkou vodu, protože když jsem ji naplnil, tak se to urvalo. No, tak musím nechat rád změřit vodu, jo. No a jelikož přece nejsem ještě tak starý, abych těm teleshoppingům věřil tolik, tak jsem si řekl, že si pod tu kůlnu udělám takový betonový základ, že to k tomu přivrtám, aby to něco vydrželo. Když to slyšela žena, tak mě řekla, ať si rovnou na tu chalupu taky vezmu někoho, kdo mě pak z toho betonu vyseká. Nebyla daleko od pravdy, jo, protože dřív, než jsem vysekal něco, co by připomínalo ty základy na beton, tak jsem si samozřejmě neskutečným způsobem spálil záda, protože inteligence chlapa, nejdu se opalovat, jdu pracovat, proč bych se mazal. No nic, jo, nechtěl jsem to vzdát, chtěl jsem zažít hrdost píchu. Druhý den jsem to dokopal, ty základy, změřil jsem to, aby ve staveninách věděli, kolik toho betonu budu potřebovat. Přijel jsem tam, dal jsem mu ten papírek, frér si to spočítal, usmál se, ha, pane Hinek, nějaký malý základy, co? Na to vám stačí tu na betonu. Říkám, počkej, jak tu na betonu, ty vole? Já nevím, jestli jsi se díval ven, já jsem si proto přijel Hyundai, ty vole. Teď ani to auto tolik neváží, jo. Frér, prý, no, tak jste snad někdy vezl tchýni, ne? Říkám, ty kráso. Hele, musím vám teda říct, není tuna jako tuna, jo. A tuhle tunu jsem si fakt užil. On ty pytle měl ještě nastrkaný na kamionu, takže jsem to musel přenosit, snosit, nastrkat do auta, že všechno sám, protože nějak s mojí SPZ-kou nenajdete na vesnici moc lidí, co by vám chtěli pomoct, jo. Pak jsem to odvozil na tu chalupu, tam to vytahat, smíchat to s vodou, takže z jedné tuny najednou tun 150, jo. Všechno ručně, protože jako na potvoru všichni sousedi měli míchačky rozbitý.
ten, co ode mě bere trávu, ten mě půjčit chtěl, zas vyhulenec zapomněl, kam jí skoval, že jo? No pak jsem to musel nalít do těch základů a jestli vás zajímá, jestli jsem byl pak na sebe hrdej a pyšnej, hej, nevím. Já ve chvíli, kdy to dodělal, jsem v ten moment chcípnul normálně. Jsem se tam probudil v komatu na stejném místě ráno, zmrzlej. Mě normálně bolelo celé tělo. Zároveň jsem nic necítil. Já měl normálně namoženou i krev v žilách. Já už chápu, proč ty lidi na vesnici nemají ani fitka, ani televizi. Oni to nepotřebujou. Oni fakt celý den dřou. Když dodřou, tak usnou. A když se probuděj, zase dřou. A když přijde víkend, aby si konečně odpočinul, tak přijde Pražák a pustí si rádio, ty vole. To je smutný život. Těmhle těm lidem bych poslal DMSky, ty. Nevzdal jsem to, že jo, chtěl jsem to zažít a na to stavění té boudy už jsem si teda pozval příbuzenstvo. Pokud si někdy koupíte takovouhle boudu, dám vám dvě rady. Za prvý, nikdy si ji nekupujte. V tom teleshoppingu tvrdili, že to je jednoduchá skládačka. My jsme po několika hodinách zjistili, že to je pekelně složitý hlavolam. S několika slepýma cestama a že jsme se po nich vydali. A za druhý, když už si to pořídíte, nikdy na to stavění si nezvěte někoho, koho máte rádi, nebo někoho z rodiny. Na té krabici bylo napsáno, že to dva lidi budou stavět 3 hodiny. My jsme to v 5 lidech dělali 3 dny. Říkám, přijďte, uděláme si pěkný odpoledne, postavíme něco, ugrillujeme. Ty kráso, my jsme se tam rozhádali, takže ty kuřata se tam točí ještě teďkon. Hele, první to vzdal tchán. Tam jsme jako po několika hodinách společného jako stavění pochopili, že jediná věc, na který jsme my dva schopní se domluvit, bylo prostě to, že bude fajn, když se pár dní neuvidíme. Chvíli na to teda vzdal i švára se synovcem. Ty, když odcházeli, ty neříkali nic. Takže jsem tak nějak pochopil, že se neuvidíme ještě díl. Hele, a nakonec to teda vzdala i žena, jo. Ta teda, když odcházela, ta nemlčela. Tý bylo hodně dobře rozumět. A tentokrát žádný dvojsmysly, žádný náznaky, abych si to domyslel, ne. Teď chtěla 100% vědět, že chápu, co mi říká. Že při odchodu na mě křičela, že se nemůže dočkat, až tu zasranou boudu dodělám. A že doufá, že se do ní pak taky okamžitě nastěhuju. Samozřejmě, že přeháněla. Na záchod můžu do chalupy. Ale musím teda říct, že ve finále jsem vlastně zažil hrdost a píchu. Protože přesto, že jsem vlastně začal stavět boudu na nářadí, tak ve... Počkej, ještě jsem nedomluvil. Tak ve finále jsem postavil docela slušný bydlení, kde na rozdíl od té chalupy je veselo pořád. Děkuju vám.